58 visitors at all. Even Fred seemed a little embarrassed to see. V obřím doupěti je Fred. Hej, hej, hej. Aha. Teda. Zlej obr. Pokud že nějakým způsobem asi máme. A to nebude to správné ořechové. Asi bude muset využít tu jeho palici jako páku. A, ne. Tak, co takhle? Pojď. Ne. Ne. Něco mi uniká. Oh, to by mohlo být ono, to by mohlo být ono, to by mohlo být ono. A co teď? Was clumsy and easy to taunt. What's a taunt? That's when you make fun of someone. You should never make fun of people, but with ogres, sometimes you have to. Tak, to bychom měli. Co teď? Ale. Máme skočit nahoru k tomu Fredovi, nebo já tomu díky nějak moc nerozumím. Trošku víc indicí by se nám hodilo. Tak. Tak to mě asi jenom vystrčil, dobře. Tak, šups. To není ono. Hop, pojď si proto. Come on. Ne, to taky není ono. Ne, ježišmarja. To je zase fail tale tohle z toto. Tak, snovu a lépe. Tak, umlujeme ti. To je ono. Já už asi vím, jestli když musím se tam na tu větvičku nahoru. Nebo něco. Nic na ten způsob. Tak. Ne. To je ale blbá pasáž. Paní zřejmě se musíme držet na druhé straně té velké palice. Prásk, nějak takhle. Já se teda přiznám, že úplně moc nevím. Tohle to nebude dobrý díl. Fill the role of the princess moc. Nápověda byla taková, že obr se nechá snadno oklamat. Sice jako parádní nápověda, ale mě úplně k ničemu. To on se teda hodně zapeklitý, musím říct. To je velmi, velmi zapeklitý. Ježišmarja. Tak, pojď. Hm.
Tak.